Tak, každopádně, chat, je tady nějaká hra, kterou jsme hráli na jaře, brzkým jaře 2021. Prej už je konečně ve finální verzi, nebo už nějakou dobu je. Prej je velice funý a rozhodně do ní nezapadnu na dalších 20 hodin. Tehdy byla velice populární, protože na ní mám 42 hodin. No tak teďko už ale všichni víme, co a jak se má dělat, ne? Takže by to mělo být v pohodě. Jako teď už mi to budete backseatit, takže to bude super easy. Lidé bezdomová jsou neodmyslitelnou součástí světa, tak jak jej znám. I v praslavské metropoli dnes na ulici žijí tisíce bezdomovců. Chudáci bez střechy nad hlavou, co místo jídla, snídají cíčko. Pejsek. Dříve tyto lidi spojoval kult krále. Každý rok byl volen král nový. Těšil se mnoha výsadám. Ještě dva roky a budem tě sledovat 10 rokov EVN. Všeobecný úpadek hodnot. Tak se dá popsat Twitch. RE4 bych bral. Dneska je točalera o 3x RE-čko. Taky. Jako jednu kdysi dávno jsme byli největší hovnis, protože jsem donoval, a teď když jsem chudý, tak mi je odepřeno právo být modem ULLE kapa. Já to ochladím. Tenhle úvod měl namluvit Přeučil, jo no. Začít hru. Já musím založit hru, že? Co je more, jo, to je můj svět. Jo, to taky. Je to můj svět. Normál, jeden hráč max. Ty můžeš mít víc. Ty vole, tady jsou dokonce i nový postavy, blázne. Zkušený stařík. Jeho zápach se navyšuje rychleji. Takže opat build. Nemá žádné zvláštní výhody, ale ani nevýhody. Obyčejný, každodenní, bezďák. Stejně jako tisíce mu podobných, si už netroufá doufat v lepší zítřky. Každý nový den je požehnáním. Teď už to tady jenom nějak doklepat. Ta hra je těžká, já se bojím, abych to neposral, abych neumřel hned na začátku. Měl bys zjistit, proč tě bolí hlava. Protože jsem v píči more. Já nevím, kam dá webku, ji nechám zatím tady, pak uvidíme. Let's go! Poslal to finishnu ve středu. Ne. Izolačka, haraburdí. Jo, tady se budou připínat ty věci. Tak já dám webku semhle, chat, asi imho. Vpravo nějak uprostřed. Vyžaduje perk humusák. Nechci to jíst. Takže co se řeší? Kolik je? Jo, ono to začíná na pozdním, na konci léta, že jo? Že ještě je podzim. Tohle je HiZ simulátor. Jo, potom od celého zabalá Adéla. Chat, dovolte mi předmluvu. Píše se rok 2024. Snížení úrokových sazeb a hypotečních úroků přislíbilo dostupné bydlení v centru Prahy. Realita fialové drahoty je však absolutně jinačí. Žižkov se proměnil v dystopickou díru, kde jedna KK stojí 30 milionů kvůli pádu koruny oproti ostatním měnám. Jediná možnost, jak se uživit, je grindit kontejnery a vybudovat si dobré vztahy se zdejší bezdějáckou komunitou, protože squat je jediná dostupná forma bydlení. A jo, takže máš outfit, děravá košile, znouzecnost, zápach nula, děravé gatě, prošoupané kecky. Losík! Věrní čísla 12, 43, 2. Těším se, až půjdeš na benzínku. Kdo by tam tak mohl být na benzínce? Let's go. Nasrat. Nasrat. Na píču los, úplně na píču, jdu ho zapálit. Šperháky, ano. To je kutilská pomůcka, proč jsi prostě narodil se šperhákama, ty vole? Podle mě takhle Čonkers vylezl z vagíny. Už s pěti šperhákama.
To je takový, to je něco, jako máš ve WoWku, máš vždycky ty rasový bonusy, staty. No tak, kdy bude Resident Evil. Včera jsem dohrál trojku komplet na jeden zátah, takže záznam, když tak. Nagrálo stream členství, nebo to, nebo... Nebo... První musíme tady za Meissnerem. Meissner, nazdar hombre. Nejsem hombre, Meissner, Meissner je moje jméno. Čau Meissnere, našel si na skládce něco užitečného? A jo, nějaký deky, prkna, potřebuju to na rozšíření bivaku. Tyve, bivak. Losy jsou k hovnu, ale dala by se s nima udělat dobrá challenge. Že za 200 korun donatu musíš koupit a setřít jeden los. Proč 200? Já bych to dal za kilo. Akorát nevím, kdo mi to bude počítat. Moc! Pěkný hotel to tu máš, chystáš se na zimu. Počkej, tady jsou dialogy, takže já bych měl být někde tady. A to nebudete vědět, co lootuju, tak někde tady? Vůbec nevím, kam se mám vmístit. To si píš, letos to bude prej brutální, kdo někam nezaleze, zmrzne. Winter is coming. Meissnere, netušíš, kde jsem se tady vzal? Vůbec nic si nemůžu vybavit. Podle toho, jak vypadá, že se pravděpodobně zrichtoval a tady v díři si pak ustlal ke spánku. Ty víš o nějakým flámu, který někdy proběh? Já o ničem nevím, důvěra plus 3. Tady o ničem nevím, já mě byl klid, zeptej se Furgrima, jestli o něčem neví, to je jaký výtečník. Zatroleně! Nepamatuju si, jak se jmenuju, tohle už nesmím dělat. Pokud nechceš skončit jako dezolát, tak by ses měl hlídat. To zní jako plán. Co to piješ, je to dobrý? Od mě nic nedostaneš, to si vyrábím sám. Prvotřídní ten soundtrack. Pro dobro všech, tam tu webku nedávej. Mám vypnout webku komplet. Nejlepší si koupit krabičák, pro mě ne. Cenná stránka toho pití je jeho cena. Když víš, kam v odpadu šáhnout, máš dobrý pití gratis. Smrkni v popelnicích po zbytkovém alkáči. Dones, co najdeš, já ti převedu baristický umění. Ok. Takže zima se blíží. Jop, kdo nezaleze, zmrzne. Pravdivý příběh. True story. Ty Meissnere, nevadilo by ti, kdybych tu bydlel. Jsi pomát, kurva. Nic takovýho. Tohle je můj hotel, postav si vlastní. Co pak já vím, jak se staví hotely? Bych nevěděla nikde začít. Stav se za Draxem, on má na skladě hromady vybavení. Třeba ti něco dá. Stavit se dá hned nade mnou třeba. Tam na to město úplně sere. Teda, na celou jámu sere město. Haleluja. Jasně, díky. Pokec vyžaduje 10, mrkni na tohle. Brutální zbraň. S tím kalibrem mě už nikdo nebude obtěžovat. Kde se to dá sehnat, takové věci? Všude možně, když máš štěstí. Aha. Zajímavé. Chceš se na tu zbraň prodívá? Prohlédnout. Koupit jí prkénko za 60 korun. Ne. Obchodovat, co má? Nic k prodeji. Kniha. Tříkolka, rezavý hrnec. Ztráty a nálezy. Šikanovat to nechci. Pojďte, zdej si podol, přijel update, že tam po nocí chodí bezdomovec jménem Novbiáš, sám si čo, čučo uvariáš, pro nás je bezdomovce se zápachem 100%. Dobré, čet. Ha, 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 to je fakt sranda. Fakt sranda. Ten soundtrack je super. Questy, proč mě bolí hlava? Je to i na mapě? To je úplně na piču mapa. Ale běží to krásně plynule, 120 FPS, baby. Če, ty začátky jsou nejkrušnější. Soundtrack dělal Hans Zimmer. He's right, pravdivý info. Jak se dělají ty kontejnery? Kde je tohle? Počkej, nechce mě zbít, tyhle týpeč si nebijou tě. Ever, dík za 5. Já jsem tuhle hru nedohrál, no, původně, protože oni tam měli ten konec udělaný docela na piču. Odemknout lehké. Pičo, mám netka lepidlo. Počkej, to musíš ukrást. Morálka minus 3. Co? Zloděj XP, ok. Aspoň XPíme zloděje. Moment, chat. Morálka, jak se dělá morálka nahoru? To je česká hra? Oh yeah. Morálka nahoru se podle mě dělá... Takže si koupíš to, ne? Playboy je nejlepší. Je tady furt porno, že dává 100% všeho. Že prostě si vyhoníš a jsi úplně super, jsi prostě... No, jsi udělán. Ty, já musím si, jak si dělali ty kontejnery. Vybereš kontejner, otevřeš. Riskantní kompot. Tento kompot byl někým otevřen, ale nesnězen. Můžeme se dohadovat, proč se tak stalo.
A pak máš energii 6 na plný odkrytí. A energii máš... Kolik máš energie na den? Už nepamatuju, kde to zjistím tohle. No nic. Jedem bordel. Tam nejdem. Zápach plus hnus fialový. Nechutná smrdutá sračka. A ty se v tom právě hrabeš. Dobré, no. Haraburdí. Poškození oděvu. Hnus fialový. Bro. Zápach. Další zápach. Načatý energy drink. Super! Typický. Idiot si koupí energiťák, dá dva loky a švihne s tím do odpadu. Díky bohu. Paráda. Hele, slévaný drink, jedna ze dvou. Zajímavý papír. Kurva. Šperhák. Kurva. Kurva! Aha. Je to ještě znova. Já jsem... Já nemám reflexy. Bandáž. Pochybná pizza. Klející zeleninka. Dobrý, máme večeři. Kolik toho udržíš v inventáři? 20 kilo jenom, budu potřeba pořádný bundy a bágly a všechno. Ahoj Vojto, při učení na zkoušky z literatury jsem narazil na dílo, které pozdravilo novou spolupráci na tento rok. Zde je odkaz na dí. To jsem si pochutnal. Plus 3 jídla. Energie. Plus 5. Kurva, jsem si byl ten slévaný drink, co jsem potřeboval. Modi nechali slovo na N v chatu. Ups. Ser na popelnici, že brání je navíc. Hail to the king, baby. Jo to jo, ale to potřebuješ. Kvůli nějakým věcem. Vratný láhve pro svěráka, zelenina. Já třebu vyexpit, ty vole. Prdám to. Hlavně se nauč troll perk. Tady jsou pak ještě i ty perčíčky. Every dík ze 41, trufe dík ze 99. Tak jo, jdem žebrat. Zapomeň. OK. Já to ochladím. OK. Zase. Já myslím, že to umím. Chat, na benzínce mi vždycky někdo rád poradí. Nemám se. Jo! Kdo je tenhle sexy muž, chat? Kdo je tento sexy MFR? Navěky zvěčněn. V český videohře. Ještě abych byl v tom Kingdom Come. Prosím, můžu být v Kingdom Come 2, pane Vávra. Mapa. Tohle to potřebujeme, že jo? Mapu. Útlý časopis. Kde je to porno? Chevel magazín. Play guy, oh yeah, počkej, tady jsou vidět kozy. A ona ta hra je povolená, takže to je v pořádku. Morálka plus 100. Vlhčený ubrovský, ten snižil ten zápach. Mídlo taky, se vyplatí víc, to dává minus 40. Praslav, koření. Koření z planety Arrakis? Kola. Vojta bude jako volba v lázních, počkej. Plus 3 peníze, GG. Tohle musím expit. Proč jsem takovej retard? Energy drink, zdarma. Nemám mapu, nemám na to peníze zatím. Zbytek whisky. Píča. Ten soundtrack je super, že? A, co je dobrýho? Každodenní intenzivní kurzy angličtiny. Našimi lektory jsou pánové Walker, jo. Jameson, Tullamore, Daniels a Beef Eater. Přihlášky na baru. Sundej si hadry, když fáráš. To má jako chodit nahej. Nedopalek. Z těch si pak smotneš celý cíčko. Ty se zraníš, ale! Ty jsi mě zra... Ty jsi svině, kdo mi to poradil? Okamžitě se obleč. Či mě nevadí, že smrdím. Vemo nahoře, vidíš, kolik je tam fialových hnusů? Yep. Rizí pivo. Hungry, we will feed you. Thirsty, we will get you drunk. Lonely, we will get you drunk.
I'll drink to that. Nech mě. Kurva. Ne. Ty vole, čede. Ne. Mrdám to. Ještě pryč. Kurva. No díky. No díky. No mluvě. Tadyhle stů, mimochodem čepicu, ta je v kolektorce. Já ji někde mám, já ji někde mám. Pekařství? Díky. Kde je v pekařství? Bimbišman! Sloužím. Bimbišman! No, vratný lahve. Snackers. Šunka krajina, 20 deka. Bochní chleba. Třeba fárání je lepší si vzít nějaký. Trafikant. Ten má to porno hlavně. Svítil, no aha. Já potřebuji hlavně, budu potřebovat mapu. Tvoje prdel, až najde zbyška. Načatý jabko. Čau, ne, hoši. Čau. Taky žebráte, Dejon. Krištofe. Krištofe. Zdar ve spolek, jak to jde? Zlombrášky, skranč, skranč, nežer, kundo, jedno. Zlé, moje pičo, nežeru ty kundo. Totálně náš rod, nerozumím ani slovo. Tady je, že ty se vožereš a on potom dává smysl, ne? Či jak se ta hra mimochodem saveuje? Já jsem zapomněl, jak se ta hra ukládá. Noviny, super. Temperový barvy. Automaticky? Ne. Ošklivej. Nemám se. Kurva. Jdeš prý? Prosím. Ne. Někdo. Prosím. Tak ale ho nem. Jo. Konverzace. Novinách psali, že prý propustili spoustu trestanců na tu amnestii. To se mi vůbec nelíbí. To se tady budou gauneři poflakovat po městě. Nebojte se. Jo, teďko to asi bude trochu ostrý. 20% šance na žebrání, chat. Here we go. Já jsem tohle expil. 8 let na streamech. Kurva. Já jsem absolutně marnej. Já skončím v kontejnerech. Já se budu expit off stream. Konverzace. Nemám čas. Pane! Hele, kde mám přespat první noc? Někde na lavičce? Ty si pak děláš tu podestýlku, než děláš takhle ty krabice? Musíš vypít speciální drink jménem Hobovice. Nemám se, podle. Ty vole, frajer prostě letí na Maltu. Ne, nemám čas. Chceš nějaký začátečnický protips? Hele, já myslím, že nejlepší je se to naučit desky sám. Já si, víš co, já si vzpomenu. Chcete něco? Já si vzpomenu na nějaký věci. Konverzace. Pořád opravit tohle, funguje tamto, zavěrovaný počítač, modrá smrt, nakonec zjistíte, jsou rozbití lidi. Podarujte chudáčka zebráčka, sice jsem tak půlce z toho nerozuměl, ale asi to bude dobrý moudro. 30% na žebrání, to dropne. Já to ochladím. Sračka, 30% na kradení. Ale zkusil jsem to. Nejde se. Nemám čas. Kolik mimochodem stojí stírací nos? Teda los. Abych věděl. Losík je za 20 jáše, ale za začátku každá koruna dobrá, že jo? Takže já si nebudu kupovat jako losy za dona, jako Melichar, protože bych si tím absolutně trounul začátek hry. Zase. Podívám se. Nedávno zavřeli moji oblíbenou non-stopku. Měli tam levný pivo a maty, na kterých člověk ani tolik neprohrával. Ne, to je česká katastrofa. To zní jako ráj. Že, brat? Já jsem ještě nic ne... O, kradení, kradení! Co mám dělat? Jo, ty... Okej, mince. Let's go. Pardon, nechtěl jsem do vás vrazit. 23 korun! Woohoo! Všichni víme, že stejně začátek strávíš na policejní stanici. Musím si dát jídlo za odměnu. Dám si... Co dám, energiák? 16% znusený, to už je na losík. No dobře, ale za kolik mám dávat losík? Za zapomeň.
frajer normálně z mafie. Chcete něco? Ano, konverzace. Pokud máte hlad, můžete se zakousnout do svého ocasu. Ha, ha, ha. Ha, ha, to je fakt vtipný. Žebrání. Kradení. Všechno stojí za hovno. Naschle. Jdeš pryč. Musíme levlit. Nech mě. Či všude cedule a reklamy jsou dost často vtipný? Jsou, já vím. Takových jako vy nám v loni chodil v loni na slepice. Počkali jsme na jednu večír a borec se nestačil divit, tak se na vás musí. Kradení. Ty vole, já ho okradu o mapu. Projera, který jít vyhrožuje. Nice, už je? No. Ježiškov. Díra na zemi. Velký červený X značí, no, přesně tak, adresu tvojí X. Ale malá strana, tam půjdeme, starý město, náplavka, pohoda. Kov? Kde je kov? Tam je upír Dex. Ty pičo. Já musím udělat ty základy, že jo, primárně. Slevaný alkohol, slevaný drink. Prohledej popornice. Zkusíme udělat tohle, ať mi Meissner udělá nějaký první píčoviny. Když hodně kradeš, musíš kouřit. Ty ti zlepší morálku. Tamhle někde je frajer, co by mě chtěl zbít, že? Ty gauneři tady číhaj. Jdeme krást. Na piču. OK, další. Kde je ten alkáč? Pizza, super. Mrtka! Vratná lahev, nedopalek. Čo, já potřebuji jeden alkohol, chci toho fakt jako tolik. Hovno! Velký čurák, XD, XD. Petře, cípni. Co do píči? Tady bude chlást určitě. Tvoje, to je obrovský. Polystyren, polystyren. Tady jsou ty kutilský materiály. Plechový plát. Střední. Znova, pojď. Že, hej, já jsem retard. Já nemám žádný reflexy, já jsem prostě už starý. Yes! Rádio. Napadl tě nový návod, na rádiovou hlavu. Takhle bude expit chvilku. Teď už to padne. Saku! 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 Ty pičo! Kapacita 2, kapacita 1, kapacita 2, mráz 1. A tohle má mráz 3, promáčení 3, kapacita 6 a charisma plus 9. Takové, jaké je záhodno mít na při nedělním obědu s rodinou. Rizzler při prvním playthrough. Tak, OK, moje morálka je na 44%. Co mi celo napadlo? Starý rádio, elektronik, potřebuješ ale perk. Epické haraburdí. Jo, tady jsou ty provizorní ponča. Soukromá skládka. 6 firem za 3 koše. Jsem self-made hoboman. Neparkovat zásobování. Hajzl bába. Zdravíčko, rád bych si tu něco odložil. Dvacka. A třeš taktiku. Čele, teď, když mám charisma, no, díky. Tak se mnou budou častěji mluvit, ne? Mm-hmm. Konverzace. To je fe... Podívejme se, co v té vládě máme. Slušný člověk si z takové nabídky nemůže vybrat. Raději zahlasuju tak, že nedám hlas nikomu.
Přesně, přesně, sestro, příčit. Co to má za čelo do prdele? To je fair názor. 3% žebrání, let's go. 13 korun. Děkuji. Bohem. Co zapomeň. Kamaráde, už jedu, vole, v hotelu první den. Typka je právě něco ze sport. Plus 5 peněz. Vynajdu ten alkáč, chat. Zbytek whisky. A, máme? Nice. Jdeme se naučit to, jdeme se naučit barista. Jdeme za Meissnerem. Čau, jaký je cíl hry? Stát se králem bezdomovců. Je jakoby hlavní to. Není si to s takovou kontejnerama. A to mi zašije někdo, ne? Někdo to dělá. Ale jo, a když budu dělat kontejnery, tak si hodím ten bezdělácký outfit. A když budu žebrat, tak si hodím sako. To zní jako deal, ne? Chat, to zní jako strat legitimní, že to mám promyšlený tady v hlavě. Verte jich za 10 měsíců. Dělá, ale ne zadarmo. A nedělá to jednou za nějaký čas gratis. Díky, Verte, za 10. Ankech zní za 15. Škoda, že není holka z Ratajského mlýna, co by ho zašila. Tereska. Hail to the king, baby. Až se desítě nevidím, vole. Ohledně toho čůča. Myslím, že mám vše potřebné, něco jsem vyhmát v odpadu. Tak hele, slež to dohromady, protřepat, nemíchat. To je fakt mazaný, díkne, vole! Za málo, aspoň budeš pochtívat po mně. Jo, nebudeš pochtívat. No víš, jak ty věci vycházejí. Ty máš snere. Nemáš tady z tohle místa depku. Hail to the king, baby. Co, proč? Tohle je nejúžasnější místo na planetě, ty blázne. Můj vlastní hotel. No jasný, ale vyhlídka, tohle není zrovna moře. Pokyneš na nelegální skládky v okolí. To naštěstí není, hele, tohle je mnohem lepší. Je to vynikající zábava a zdroj obživy. Jak to myslíš, zábava? Každý den zajímavý nálezy, lidi dokážou vyhodit neuvěřitelný skvosty. Je prostě zábava hledat poklady, tomu věř, sám si to zkus a uvidíš, ale bacha na šrapnely. Šrapnely? Jo, blbě hrábneš a může se na tebe přilepit nějaký nevábný svinstvo. Nebo si můžeš rozervat hadry, to chce umět. Když v tom budeš dobrý, můžeš dělat tipy pro pokročilý. Jasný, se v tom očividně vyznáš. Si píš, hombre. Každopádně, co ty depky? Nemýváš občas, když tady smrdíš tak sám? Čet, nemýtám, já víte občas depky, když tady smrdíte tak sami. Je, Tony Salieri, vítám vás. Gatsby, díky za darovanýho saba, děkuju. Ne, správná odpověď je, nikdy tu nejste sami. Každopádně, co ty depky? Nemýváš občas, když tady smrdíš takhle sám? Ty máš starosti, ty vole. Hele, až budeš sám mít depku, tak mi přijď ukázat. Hehehe. Hail to the king, baby. Čet, mi se... Ten quest po mně teď vyžaduje, abych se zdeptal. Nevíš, kde by se dalo přespávat? Jasné, nejsou idiot. Kde mám sebrat? Jestli nemáš kde spát, aspoň nespí na holý zemi. Použij lavičky, jinak tě mráz od země sežere zaživa. Použij karton jako podestýlku. To mám? Jasné, nejsou idiot. Ale kde mám sebrat podestýlku? Můžeš si ji vyrobit, nebo ti můžu dát svoji starou, už ji nepotřebuju. OK, tak mi dej. A co zásluhy, ty trotle? Neměl jsem v úmyslu ti dát jenom tak. Takže už si uděláš to srdíčko na hlavě. Flašt. Stačí jedna epizoda show us o vztazích, abych ukázal, co jsou deprese. Boha, co za ní chceš? Mám skvělou novou postel, ale dokonalosti mi chybí nějaký péra. Mrkni v okolí, určitě tu něco najdeš. Dobře, péra seženu, ty nachystej podestýlku. Až je přineseš, dostaneš ji. Jen aby. Skrz ty tvoje gaučový péra. Fuj! Pokec, uč mě. Kartonová pohled. Dobrůdka, slabý čaj, provizorní pelech. Potřebuješ 35 důvěry, 150 komu. Musíš začít od vrchu, že jo? 20 důvěry na piču. Prosba. Momentálně se cítím jako bezcenná ponrava. Posílit sebevědomí. He! Ty jsi na tom ještě dobře. Hodíš ty svoje psí oči a prachy se ti pohrnou sami. Máš pravdu, psí oči. Už tam nic.
obkec už mám vyčerpaný, takzvaný sociální baterii. Prosím, Meissnere. Co to mám tady, ta ikonka vlevo nahoře. Je to, že mám boostnutý sebevědomí. Dočasně zvyšuje charisma. Spleen. Promluv si s Meissnerem, jak budeš mít spleen. Stav morálka méně než 20%. Trénuj těžbu z popelnic. Jakmile dosáhneš fárání 2, pochlup se Meissnerovi. Doslechl si, že je to zlý. Gaučové péro. Nemáš zač. Máme tě rádi, Šulínku. Včera jsem byl s mladou v kině na Aquamanovi. První, co řekla, když se dojelo domů. Zapni Vojtu. Zašukáme u něj. Děkuju, tlustoprdův bratr Mil, za to dono a dokonce i sabíčka. Reálné? Čest, to je reálný. To je podle mě ve vztah. Přijedeš, popcorn, Aquaman, sex u streamera. Hail to the king, baby. No nic. Hele, tyhle z ty otázky, ta hlavní linka, to je... Ta hlavní linka... Já nemám baterku. To je to, co mě pak dostane k tý Anešce, ne? Nebo jak se jmenuje ta, co ti pak zadarmo těm je a občas ti dá nějaký jídlo. Můžeš jí chodit se psem. Ej, se nevidíme, jaká je tady tma. Gaučové pero! No, okej. Okay. Za kolik můžu koupit baterku? Tam můžeš naběhnout už teď. Je to jenom, ty potřebuješ vědět, kde to je, že jo? Zapajduje baterka. Mám 66 korun, takže? Let's do it! Let's do it! Let's do it! Let's do it! Vojta, si chceš najít Anešku, musíš se nejdříve stát Arnoštem. Ty vole, to je pravda. No dobře. Ty píčo! Nechtěl bych tohle tahat. Někde pod železničním nadjezdem bivakoval v rozbitém karavanu bezdomovec. Musí to být mistr bezdomovectví. Zatím ho nic nesklátilo a už přežívá na ulici nejmín s tou zimu. Je to legenda. Tak já moc děkuju. Žebrání 30%. A pič, pacha, de bolda. To je tak, když ti máš implantáty z prdele na kozách. Hele, byla na ně sleva. Už můžu krást. GG. Naschle. Zkusil jsem všechno. Mirror, dík za 18, děkuju ti. Tlustoprdův bratr Mil, děkuju. A ta baterka je permanentní, upgrade. Nebo ne, já vůbec nevím. Ahoj. Co chceš? Mluvit. Škola mě připravovala na takový lidi s naprostým nedostatkem základních sociálních a ekonomických návyků, ale realita je vždycky horší. Já nemám tu výřečnost, tu energii. Realita je vždycky horší, paní. Já. Mluvíte na mě? Hlavně po mně nic nechtějte. Pardon teda. 30% šance na žebrání. 22 korun, let's go! Časem se vybije, ale vydrží dlouho. A kde byla? Počkej, jsou Bimbišmenovy podniky. Dobrý den. Výkonná, prosvětlí temné kouty. Minus fajda, jsem zase na mizině. 43 korun. Čiže, co si dneska koupíte v týhle, co si v týhle ekonomice koupíte za 40 korun? To, dobře. Bohužel jsou na mě jako na ženu kladeny ze strany společnosti určité nároky na krásu a vzhled. Takže chci-li dosáhnout jistého druhu uznání, musím se mořit ve fitku. Ty vole, to je ta týpečka ze Show Us. Je to nefér. Jestli mi neřeknete, jak zhubnout, tak 5 kg za týden nemám zájem se s vámi bavit. Jednoduchý, zabalte to v práci a pojďte se hodit do pohody s náma. Zhubnete raz, dva, vyžaduje perk troll. 43 korun! Naschle. Díky! Ne. Ale rychle. Jděte do háje, kontrolu výsledky burzy, zírá do mobilu. Podle mě, když se podíváš na jarní záznam 2021, tak byl Bitcoin za stejnou cenu jako dneska. Si ji moc nepodojil. Měl by se víc snažit. Nasrat. Ošklivej. To jsem. Nedojezený kebab. Mňamina.
Tak jsem na tom. Já počkám, až budu mít tu depresi, ať se můžu, ať můžu má, vymámit nějaký trika, ty triky. My. Co je? To je mi celkem jedno, když pan Vega řekne, že máš vyskočit, tak se ptáš, jak vysoko. Spá na piču. Nemám čas. To je, co se je. Neslyšel jste náhodou o maskovaném mstiteli? Ne, měl bych. No jasně, však to je nějaký chlap, co po nocích běhá po městě s maskou na hubě. Média mu tak začali říkat. Prý to je super rodina, co potírá zločin a chrání bezďáky. Nice. Nic neukradnu, nic nevyžebrám. Sako, jsi se rozjebal? Ah, to je v pohodě. Nedojezený sušenky, mňamy. To prosím, rychle. Kolik? 25 korun? No dobře. Businessman, businessman, prachy. Běž to ode mě dál, tohle je drahý ručně šitej oblek z italský vlny. Pardon teda. 104 korun! S Bohem. To charisma fakt funguje, boys. Špryč, zapomni. Prošla cínkačka. Ty vlastně jakoby do první, ona tě vždycky varuje, do prvního trouhelníku. Když já to sako můžu mít na sobě, já jenom musím do prvního trouhelníku vždycky. Špryč. Vydělá víc než IRL. Ale. Ale. Mhm. Jo. Co teďko zvolili novýho primátora, tak to jde s městem od 10 k 5. No jistě. 35 korun. Vávra konverzace. Vůbec. Kuplo si a trošičku to pojeb. Co chcete? Ne. Já tyhle základní peníze fakt potřebuju učet. Než se na oboje hoboji na konzolích? Vůbec nevím, asi ne. Seru to všechno. Nezajímá. Jak nezajímá? Co chceš? Jo. Ale. Naschle. Ne. Jeden challenge jako Melichar. Zkušíš svůj život za 30 let? Prej za 30 let! Čet, hrál si Red Dead 2? Nic mi to neříká. Já nemám rád hry na kovboje, kromě Zkrocený hory. Maskovaný mstitel, to kolik informací. Nic, jdeme najít toho týpečka teďko, který mi řekne více. Obou už je dávno na konzolích. Jak říkám, že to vlastně nějak vydávali. Jak jsem na tom? 65% unava. Aj. Je trošičku ziminka, chat. Melichar kupoval losy za suby, já vím, čem mám 250 korun. Není čas to teďko promrdávat na losech. Ne. Lepidlo, hřebíky, třeba ty péra. Je v těch skříních tady. Tu už máš víc jak IRL. Fuha. Výborně, pero. Davaj, potřebuji ještě jedno pero. Hail to the king, baby. Tak, potrénujeme trošičku lockpicking. Gimme. Jo. No jo, ale to je kradení. Já jenom trénu zámky. Ale krás nebudu kvůli morálce. Měl, že za každých 50 korun dono dával jeden los. To je blázen. Tak to je certified loco. Já to nechci krást, já teďko moje morálka už je teď píči. Ty chceš ale špatnou morálku kvůli Meissnerovi? No to je pravda. Proč jsem se bral pro vás, když se bavíme o špatný morálce? Proč jsem právě se bral pro vás? Mrzneš, kurva. Pozor, negativní stavy ovlivňují tvůj život. Deprese.
mrznutí. Ta muzika do toho, tvá morálka je zlomená. Čet! Zeptám se, 7. ledna dostal se někdo z vás už tenhle rok do tohohle stavu? Je někdo, kdo už to stínu speedrunnout? Ti cigoši tam mají oheň. O čem to mluvíte? Čus! Nazdar, gaučový pera, tady jsou, předávám. Los prosím, LUL. Jeden los za kilo, a kolik si myslíte, že jako vyžebrám? Tak ukáž, nacpuje semle a voilà, pelech jako princezna. Kde mám pelecha, píčo? No já už chrápu dávno na lepším, ale co jsem na tomhle naspal kiláku? Sloužila dobře, dík Meissnere. Za málo, pamatuju, že bez podestýlky tý nejhorší nemá vůbec cenu zkoušet spát, mráz tě okamžitě probudí a nenaspíš ani hovno. Jasný, to mi nemusíš říkat. Meissnere, myslím, že se zabiju. Doporučuju nuselák. Uč! Oni nedávno nainstalovali zábrany, ale dá se to přelíst. Tak to je hodně černý. Meissnere, what the fuck? Humor, vážně, Meissnere. Splín? Ty náš vždycky spolehlivě přechlastám. A nebo pokouřeníčko. Když je mi smutno, odevřu vínko, stáhnu krabku merkurek a všechno je cajk. To musí pěkně líst do kapsy, z toho bych měl asi další depresi. Proč? Čuču, víš, jak si vyrobit a to samý cíga, nemusíš kupovat nic, vole, stačí vidět, jak v tom chodit. A jak si vyrobím cígo? Z vajglů, co najdeš v popelníku, vyžmoulej zbývající tabák a smotej to do papírku, pohoda, co řešíš, vole. Zajímavý. Že jo, Meissnere? Ano, pořád mám depku. Ná, dej si ode mě vínko. Vypít půlku krabice. Lepší? Lepší! Ty vole, to mi neříkej, že si i vaříš. Nestačí ti rohlíky? Přes léto možná jo, ale skrz zimu to chce kvalitní žvanec. No jo, hezky to voní. Ani na to nekoukej, ty jsi pěkná osina v prdeli, ti říkám. No tak, Meissnere, se poděl, ne? Kurva, aspoň přines nějaký suroviny, zadarmo nic. Přispěš do systému, jestli chceš čerpat. Jasný, okej, co, kde to mám sehnat? Prolez pár konťasů, ber co je k jídlu, ale kiku pro rohlíky, bezpečiva to je na hovno. Moje řeč, bez rohlíku ani hovno. Rohlíky jsou jasný, rohlíky mám koupit v obchodě, ty debile. Počkej, můžeme dát pokec nebo prozbičku? Pokec. Víš, že nás pomalu obsazují uprchlíci z jižních krajin? Ty vole, já řeším leda, kde se ženu Čuču, abych ustál zejtřejší den s politikou, jdi do prdele. Na, tady máš Čučo. Dík, chlape. Důvěra plus 2. Ale už máme důvěru 20, to už by mě mohl něco naučit, ne? Ne, dobrůdka je až 25. Proč si nahej? Prečo si nahý? Prečo? Prečo? Čet, prečo, prečo? Jste tady poprvý? Ty, ale to teplo je pěkně na píču, nebudu lhát už, ty vole. Jdu se ohřát, čet. Jdeme se ohřát k těm, k cigošům. Kde jsou? Tyjo, hezký. Výroba, užitečný harambur, dík. Kutilství level 3. Jo, tady si šiješ ty věci. Děravý gatě, prošoupaný kecky. OK, že když bych to chtěl. Ale ne. Kolik mi to přidalo? Je to automaticky celý opravený? Máš kutilství? Máš kutilství za to, že rozebíráš věci? Ta prdel pozná středověk! Čarokrásný večer přeji. L-I-C-K-A. Yeah, teplíčko čet, ohřejte se. Yeah, ohřejte si kozičky. Yeah. Yeah. To je super. Tak, všichni kohínku, baby. Morino, dík za 69. Romanko, díky moc. Matesáku, dík za 14. Dneska máme to čaléru pro všechny homies, donory. Tři Resident Evil 4. Do toho samozřejmě, jestli tady ještě nemáte saba, tak fakt nevím, co děláte. A do toho samozřejmě, zahrajeme.
trošku hobota flap, jestli vás to bude bavit, budeme stopro pokračovat. Čím to větší zima? Nepovídej. Zima se blíží. Zima se blíží. Gaďové pravděpodobně dostanou. Jdeme kraftit, palený cígo. Kuřivo, které neurazí. A Vojtíšku, proč máš tak velké kozy? Ty vole, jsem to moc neudělal. Píči. Hostina, odpadní potraviny pětkrát mám a kup tři rohlíky. OK, jdeme koupit tři rohlíky. Nemáš pady, bracho? Nemáš? Čet, nemáte padíka. Čet, prosím. Prosím. Padíka, more. Kámo! Ten někdo nechal pivo na... Čum, ne? Tam bylo úplně perfektní pivísko. Zbytek whisky. Další pivo! Nebydlí tady řízek. A bodu. Ty pamatovat si, kde kdo bydlí, je strašný oser. Co chcete? Leoši. Ber všechno, to není kradení. A tak já mám nějakou tu, že jo, množství věcí v inventáři. Ty vratný lave jsou za 3 kč, víš, že je brá víc. Dáme zvuk jenom, hudbičku trošku stáhneme. Ten ambient je super. Za chvíli začíná můj oblíbený pořad. Vypadáš nějak vyjeveně, mládenče. Koukám, co se tady děje. Ještě dávno to tady bylo úplně pustý. Ano. Ferenc tady založil naše nové bydliště. A odkud přicházíte? Z Lochu, mládenče, přímo z Bručárny. Aha, tak dobře. No nevejrej. Všichni tady jsme odsouzení trestanci. Na svobodě jsme jenom díky nedávné amnestii hodného pana prezidenta. Co máte v plánu? Mě se neptej. Já jsem Ferencův účetní. OK. Účetní. Kdo ví, kde jsem se ožral a proč jsem v píči? On to ví. Prej tady máte nějaký dočinění s maskovaným ctitelem. Děkuju, pane. Děkuju. Tady máš ty žebráku. Děkuju, pane. Děkuju, s pánem Bohem. Měli, baže, kluci mu řádně natrhli prdel. Utek a teď si někde líže rány. Cože? Jo, trošku se přecenil. 3 z mých chlapů zrovna dělali takový menší večerní přivýdělek. Aha. Menší večerní přivýdělek, jo. Co dělali, kluci? Zmastili ho jak kus hovna. Dostal trubkou do žeber. Všichni bez sap povinně do not. 3., 2., 1. Eri, děkuji ti moc za tu slovečku. To jsou mi věci. Už se na něj pořádně chystáme, až přijde dostane bídu, už teď je mi ho líto. Jsem mluvil s Leošem, vím, že jste trestanci. Propuštěný. Na amnestii, co se staráš? Já bych vám rád pomohl, na ulici to je trochu jiný než v Lochu. Bez urážky, kámo. Lidem tady kolem věřím, protože jsme spolu byli v base. Tebe neznám a pouštět si k tělu cizí není dobrá praxe. Můžu se osvědčit, ne? Vlastně bys mohl? Právě protože jsi cizí. Hele, já jsem tohle místo našel a zabral. Potřebuji vědět, co si o něm ostatní myslí. Proč se jich nezeptáte? Jsem se už ptal. Nikdo mi ale neřekne, jestli tu není nějaký problém. Jedni se bojej, jiní chtějí podkopat autoritu. Teď se mám přeptat, protože jsem novej ksicht. Ano. Promu s Řízkem, Leošem, Bodomem. No dobře. Krabicák! Dík, bro. Co, mají tady toho dost, jo? Ty se tady žijou. Ano, kafíčko, pivečko, lahvový pivečko, zbytek krabičáčku, jo. Ty píčo, whisky, pivásky. Tady se žije. Dobře, no. Ty jo, jabko, léčí nemoc. Zelená. Komu se nelení, tomu se zelení. Zima se blíží. To zařval prostě ty deky. Čím dál věč zima. Če, proč je dabuju takhle s tímhle tónem? Můžeš tady zabít pádem? Asi jo, že? Káší!
Slyšel jsem, že bys tady někde dal se na dobrá výzbroj. Ježíš, ty pak řešíš ještě ty zbraně, že jo? Oj, oj. Teplíčko, co mi chybí? Potřeba bych se nasytit, dám si na to jablko. Nemoc je, jo, to začíná tady. Potřeba srát, tady je smradík. Morálka, na to si dám jednoho piváska. A ještě jednoho lahvovýho piváska. Bacha s tím ožráním, ok? Musíme jít na 24, nesmíme to přestřelit. A jdeme pro ty tři rohlíky. Chci se naučit ty základy rychle. Recepty. Chat, kdybych vás teďko, 7. ledna vykopnul do centra Prahy jako bezďáky, kolik dní byste přežili? Všechny. Ty chodí Chuck Norris. Tyhle, ty potřebuješ experta. Jsem si zadejchal. Expirovaný chleba, nula. Nová úroveň, fárání 2. Děkuji vám, pán Bůh vám to oplatí 100 milionkrát. Fárání level 2. Snižují počet úspěchů potřebných vytažení vzácných předmětů. Za každou úroveň dovedností získáš navíc jedno varování. OK, takže mám teďka dvě varování a pak můžu jít dál. První. Druhý. A bezpečně vytaženo. Fuj. Márek, díky za 69. Miss Drea, děkuju za 200 korun. Čet, 200 korun, já si myslím, že to je jasný losík. A hlavně si myslím, že by mohl... Já si myslím, že by mohl i vyplatit dividendu. Bezpečně vytaženo. Serí. Vydáno včas je základ. Kde je losíček? Počkej, to je porno. Kolik chce? Jo, 60 korun za péčko, to je super. Zajímavý je, že vždycky, když si do něj vyhoníš, tak je to jako použitý a nejde to po... Proč je to playgay? Jo, playguy, aha. Už jsem si říkal. Tak, losíček. A jedem. Pome. 4, 40, 35 výherní čísla. Let's go! Úplně na píču, nula peněz. Pojďte, zdlužíš 10 losíčků za dona. Čím posloužím? Čuráčci, dobře. 10. Minus 2! Čili jestli se mi z toho aspoň 50% nevrátí, tak bych vám to nejradši refundnul, blbečci, ale dobře. 10 losíčků je 10 losíčků. Let's go. Kolik jsem vyhrál? 10 kol. OK. Mm-hmm. 30 korun! Dvacka, dobrý, jsme back. Na piču. 10 korun, ok, ale aspoň tady stahuju ztráty. Úplně na hovno. Nas! Kolik mám? Kolik mi zbylo? Počkej, kde musíš ty? Ty musíš prodat ty výherní losy. Prodat si psát? Jo. Mám stovku. Dva losíčky a díky moc za streamy. Poslední dobou je ta energie fakt super. Jak dva? To nebudu dělat nic jiného než kupovat losy, vy blázni. Bude tady ta hromadná doprava, co? Teď jsem si zadu nikdy nebyl, podle mě. Načatej energeťák je taky super. Jejda, mě se chce spát, čep, potřebuji se něčím pumpnout. Ta prdel pozná střed. No jo. Je špatný mít svázanou holku ve sklepě, která tam je dobrovolně. Aha. Ale říkáš dobrovolně, jo? Se dobře baví.
Kde to je? Já to nikdy nevidím, ten načatý energetiák, jsem slepej. Ještě dvakrát losík. No. Ne. Losy counter 4. Zase se skupuje jako slévaný drink. Hail to the king, baby. Vy počítáte losy, vy jste tak hodný, čer, vy jste tak hodní. 4 losy. Tyvo, já všechno, co vyžebrám, mi porujebete na stírání. Dobré, 20 až. 10. Na piču. Ty vole, ještě prší. A ještě prší. K službám. Ach jo. 57 korun. Nemám čas. Prosím, udělejte si čas. No. Konverzace. Musím levlit konverzaci. A kradení. Obrazek spasitele, ten stojí 30. Vidí všechny tvoje hříchy. Čet, jaký hříchy by viděl u vás? Let's go. Pardon, nechtěl jsem vás vrazit. Zloděj level 2, to mi dává co? Zrychlý proces kradení. Během konverzace můžeš ukrádat, jasné. Napadlo tě nová... Co mě napadlo? Křesťanský oltář. Ty vole, a dáš tam oby ho. Nech mě. Ne. Musím koupit rohlíky. Bohužel, kvůli nějakým kokotským četerům. Prej nemám moc peněz. Podezřelý hambáč. Čet, pro Jaroslava je každý hambáč podezřelý. Darec. Ještě jeden. OK, musím se trošku napít. Kravicovka, hele, morálka, teplo, všechno jde nahoru. Kurva, já jsem se trošku namrdal. Ošklivej. Dejte si odchod. Tak, vezmu ty 3 rohlíky, dnešní video nutí to zase dělat v krakotiny. Rohlík. Za 3 koruny? A co to vyšlo 2021? Ty pičo, fialová drahota, zasranej bimbišmen s jeho pekárnama. Si dělá prdel, ne? Komu mám snad ty vole přinést ten rohlík? Tomu fialovi, do talk show. Já musím něco vyžebrat o nějakého biznismena. Ta je stejný biznismen. Ty mývají hodně, ale nechtějí se bavit. Ty vole, jsem hezkej. Mrzneš. O kurva. Tak po 3 týdnech dovolené zítra do práce. Já nikdy nedal žebrákovi peníze, to se změní. Díky za vše a jdu chrupat, vše nej v roce 2024 agrol. Tohle je Praha hlavní a draží, ano, tohle stačí. Část. Kašlu na losy, mě bude stačit RE4. Herák, děkuji ti za 2 kilečka. Hejzín, dík za 1000 korun, ty piču. To je 5 losů, Herák, to je da... Super chat, já reálně se nedostanu kvůli vám z losového deficitu. Od nového roku jsou levnější rohlíky u nás za 2 koruny 70. Já jsem rohlík jako samotný neměl super dlouho, takže to... Takže nevím. Kvůli nám, sám jsi to povedal. Povedal, no dobré, no. Rychle, ohřej mě. Už to nejde nahoru. A už sknu. Už sknu. Jo, a už mám fárání level 2, takže tak. Jediný žebrák, kterýmu bych sem dal prachy, si ty. Děkuju! Počkej, cože, kurva? Ano, je losovej deficit. Je to reálnej termín, který jsem právě teďko vám řekl.
Řezej zlomený srdce, záložka. Řezej záložka zlomený srdce. Nemají tady vypsaný jména třeba? Balený cígo, let's go. Musím se naučit trošku jedno XD a končím. Ubaleno, kutilství jde nahoru. Rulenovi, jo, ty můžeš to využít jako zbraň? Tak. Překvapivě tvrdá, rozletí se po pár úderech. Tadá! Ty vole, to je smrad. Nemám se teď sice úplně nejlépe, protože mi vysoká dělá stavy na hlavu, ale jsem ráda, že se mohu vždycky obrátit na tvůj stream a příjemnou náladu. Děkuji ti. Že tu s námi stále si menší než tři. Děkuji ti, Majdol, za 69. Ať se ti daří, ať to zvládneš s klidem. A děkuju.